toto je najhorší možný úvod prísť a povedať, dneska budem rozprávať o tom, že... Moje zkušenosti s prezentací projektu jsou poměrně malé. Já mám víc zkušeností vždycky s jeho tvorbou a upřímně mám obavy většinou z té prezentace. Teďkon to školení mi dává rozhodně hodně dobrých tipů, jak se nebát tolik a jak zároveň zůstat vlastně autentická a přirozená a přitom se dostat k podstatě toho, co chci prezentovat. Mám tady zatím jako otázku, mě moc nejde jakoby do pusy to, jakoby přijít a z fleku říct jako jenom rovnou tohle. Vlastně vůbec to, že Eduin dává nějakou podporu těm finalistům, tak mi připadá skvělý. A že to je podpora od lidí, kteří nějak jako respektují charakter lidí, kteří to budou prezentovat a nevnucují jim nějaký jako způsob, takhle se má prezentovat, takhle jako musíte ty věci říkat. Mě to jako opravdu velkým způsobem pomohlo nějak usadit to, co vlastně chci říct. Dobrý večer. My v člověku si myslíme, že děti nejsou tak malé, aby nerozuměly velkým problémům. Já prostě neumím říkat tyhle ty slogany. Já to je úplně prostě, mě to nejde jako přes pusu. Dobrý večer. Teď akorát končí zprávy v televizi a možná, že jste cestou sem ještě nějaké zprávy četli na mobilu. Díky skvělé spolupráci se spisovatelkou Ester Starou a ilustrátorkou Danielou Oleníkovou jsme do českých škol přinesli tady tu knížku Největší přání. Někdy jakoby to globální rozvojové vzdělávání není až tak výrazný vlastně v celém tom proudu vzdělávání a já považuji za důležitý, že jakoby od odborné poroty přichází informace, že někdo další vlastně považuje za důležitý, aby se s dětmi mluvilo o i velkých problémech, které se dějí ve světě kolem nás a aby ty děti vlastně byly připravené na to chápat souvislosti a nějakým způsobem základu těm problémům rozumět.